Jo, tak ako keby si už teraz už išiel kikovať. Najprv zastaviš celú hru. Sa im to neľubí. Čo si? No? Čo vymeniť ľudí tu? Vymienim toho Younexe, nebo jak sa menuje. Čo to máte? Zmutovanú mačku. Pýtaj sa ich, či môže ísť ten Younex na miesto mňa. Hej, Gashi. Hm? Máš špatnou ikonku. Jo, jo. Takže... To je to najbližšie, čo mám k tej váš. Okay. Stejná kompozícia, jo, stejná kompozícia. To sme mohli nejak napísať, aby sa nás ešte... Stejná kompozícia. Minulý rebel, Hanzo. Ja už mám... Hej, Gashi. Za Gashi, letrol, letrol. Tak počkej, kontrol shift rovná se. Jo. I'll be watching over you. Poďte všetci na to, niečo vám ukážem. Hej, proč všichni chodíte po tým modrý čáře, když studium je to rýchlejší? Pro mě je to... To bude první rozhazovací test na to, kdo bude moc rád zápasy a kdo ne. Já tam nemůžu dát pastičku. Já podaž, my bychom mali začať robiť IQ testy. Každý, kdo má na 90, tak nemůže hrať. Na 90. Zaskokajte, všetci. Tak to bude těsný, ale možná si zahraju. Zabijem to štěňátko. Tady máš. Nebíte mi moje... Jary s tým zhrádkou se vyšel znásilnit. Jary se nezdá. A ešte aj hra Roupoga. Jary, můžeš ho zasednout. Můžeš ho zasednout. To zmizol, nie je. Ja tak hľadím, hele, na pozíc, jo. Poďte. Čo je to za hru, to nesú zúsovia? Nevidím ich vôbec nikde, zase majú Genjiho. Zase je tu zláva. Rozbili mi štít, nemám, tam, dávam. Ty kokon, už nemám štít. Kolej, nemám však, nemám štít. Máte tam Genjiho vlevo nahoře. Je... Jari, dám hlava! Počkaj, teda ne. Pojď zpátky. Jari, nebo už zabiješ ho? Když vylezeš, aspoň dajte stranu, tak tě můžu healovat. Cílet. Je tu Genji na mě. Kdyby jsi tam věděl hitnout, tak ho můžeme aj zabít. Bude se spíš jiný, kej. Pojďte, back. Skúsime počkať ešte. Na mne tam bol celý čas ten Genji, ja nemôžem... No tak to musíš nič autotýc. To hovoril. Jo, ale... Povedal, nebude si rád. Vypíči, mám štri. Mám ultu. Si presne prejde to nejde. Pauza. Čo sa deje? Ja neviem, mám strašne veľký ping. Ja mám 450 ping. Ale ako, slyšia to... To je zvuky. To je tu nejhorší možnou chvíľa. Ja leda zaštevajú všetko pár chvíľa. Okej. Vtipálci, jedem.
Kirin. Používám ulti. Jari, vlastič. Ó, ten nomi. Vá, soldier, zpět a pojďte se posunout dopředu, pojďte se posunout dopředu. Over, soldier, dopředu, down. ještě pojďte dopředu, ještě pojďte dopředu. Až tady, je tady rank hawk, sám, je tady rank hawk, sám. Za jo? Za náma, hawk. Kde je ten hawk? Nemůžeme posovat. Díky, díky. Jari, dám. Jsem ready. Na se hýbe rychle, to povedz gulu a jak se to nájdem. Jari, jak seš... O, jsem mám ready. Mám ready. Já bych tě resla, ale... Vypalilo všetko. Nepoužívejte účka a bekněte. Ten tak Angie ulti nabolo zahodě. Ty vole. Tymiš, nepremýšľaj na tým moc, povedz gula, keď vidíš príležitosť, nerozprávaj, vľavo, vpravo. Došti to nestrelaj. Tactical visor ready. Nepríď. Dám ti gulu, teraz. Používam ulti. To nepomôže ničomu. Mám voda. Genji mezi nami, treba ho zabiť. Kde soldier? Soldier dostaneš učko. Na nový zor. No raz to Valhoga, budu sa hilovať. Co jsi, seš ready? Ne, nemám. Pojďte proti ním. Gašina. Majú zeniatá útulu. Teraz majú zeniatú útulu, to nedáva nič. Zen má arty heal, Zen má minimum, minimum. Máme zatlačit preč. Mám za zúčko. Ok, a grupneme se. Tady pozice nějaký. Jdu na high ground. Jo, Gashi taky, já tě nemůžu nějak úplně utočit. Jari, tuto! Cítím ho ještě, ne? Vedla. Viem, že robia zlova. Nemám štít, nemám štít. Priprav sa schovať už za stenu, keď tak. Snažím sa! Používam, použij ulti. Použij učko, použij učko, přesně tak, odpala to tam. Kontestujem, potřebujem někoho na payload. Jsou tady jen dva tanky. Já nemůžu, oni... Doufám. Reynar minimum. Dola. Jo. A proč stojí? Aj majú už. Ale healerom som poslal doraziť. 3 kill. Jo, no, on sa nechal. Jo, ja mám neskutečný lagy. Ja také to čínam mi. Mám ulti ready. Tactical visor ready. Nebo štít. Tak vyrazem skúsim spražiť ulti na moju. Použijte Roadhog, učkujem. To je mrtvé. A vy jste rád, to je tady s tím nemůžu hrát. 5000 ping. Mě si tam nemala restovat, jas. Teraz akorát nesiniem ani na to. Bude tam kontestovať, ale to je tak všetko. Potom siniem akorát tak umreť. Ale ako ja som sa snažila to aspoň s... Umierajte na pointu. Ale Tomku to musíš vyřešiť. No. Soldier dole, Zenyatta. Dá som im, merci. Zenyattu, Zenyattu. Zenyatta minimum. Down. Držte to. Cíle, řekněte cíle. Reynard down. Zabili sa, končia. Kdo má hovorit ty cíle? Aspoň říkejte koho jdete a zabijete toho samého, ale jinak jako by cíle by mohl říkat Gashi. Gashi, okay. Když se tak dobrý toho řekně. Jo, protože ty seš to DPS, který většinou má... Říká, věc se přitáhnout, já ho chytím. Abysme se neprekrkli. Preč. Okludně můžeš aj poza stěny vytáhnout. Jo, môže zobrať takto. Môžete tam štít, môžete rozbíjať. Nene, aj si uberať, je to šetinka. Roadhog sám naľavo v tej miestnosti. Genji hore na high grounde, bacha na ňo.
Co to bude? Skúšme priťahnuť, strelu toho kanála. Ale však vyskúšaj to, už tam není, ale... Pozor, máme v zárech niekoho. To je ten Genji. Genji je v zárech. Mám down. Trihill. Skúste vydržať, mám ukrydu. Asi ne. Sorry. Sorry, to je asi moje chyba. Nie, to je moja chyba, lebo ja za toho Soldiera proste neviem trafiť Genji, jo. Tam nemá šancu mať Genji proti Soldierovi, ale ja neviem trafiť Genji. To je to, čo som niekoľkokrát dal. To je to, že sa na nás vysrali lidi, co s námi normálne hrajú. Proste Tomek, ten má veľký ping dneska. To není výmluva. Dive či Rain? Dive. Tak, dúfam, že to pôjde. Prejde. Ak budú mať Soldiera takto. Čo na level? Nedávno boli sme na rovnako. Jak leveli? Masuje. Ja choďte zase po ľavej strane, nie stredom. Tak spodkom ako... Zase majú Genjiho. Tomek, left. Počkajte. Pauzni ja to, pauzni to. Rain. Metatron, Cetero Shift, rovná sa. No. Cetero Shift, rovná sa. Ten triple click. Teď Ctrl Shift odrovná sa. Ja neviem, ja tady. Už sem tam. Dobrý. Môžeš to pustiť. Ja. Ja jenom som musel najít rovná sa. Nevadí, ale to ne! Zkúšalo na mňa ako keby. Čo? Čo? Aha, kľúči raz. Môžeš to děláte znova. Lebo ten hra leftol. Livnul to jej. Ešte to, ešte, jo. Že, ešte to leftol. Ne, ja už nemôžu dať pauzu. Už nemôžeš? Ne, jo. Je tam. To já nevím, mě úplně letal ping na 5000, mi to tady ukazovalo. Já jsem říkal, že to je náš druhý Scrim. Počkej, proč nech oni pověděl. Dej mu, jo, přesně tak. Oni napíšu, že jsou ready. OK. Jo. Takže mají asi to isté, čo predtým. Viděl jsem Reina, viděl jsem... Je doleva teda, jo, doleva, jsme si všichni řekli, že jdem doleva. Tak pojď tam to tam na střed. Doleva, všichni tady takhle za mnou doleva. Tak. Jari, jsem mě vedla těba. No, tak je dobré. Tady, až na tu fara teda, ta nemusela samozřejmě. Já však, já tady nechcem jít z nich. Jo. Já si to tady to spravím. Takhle. A kam jde? Jdem hned tady doleva, jo? Takže bublina a jdeme. A, jo. Pojďte. A doporučila bych back. Jo, zákrad nás tam odpachnil. Tomko, ale to musíš říkat jako dřív, tam jsme ztratili potom ještě další. Prostě jakmile umřeš, tak backujem, protože jsi support. A já nemůžu tě rysovat takhle za tou stěnou. Ok, tam tudy nepůjdem, půjdem tady doprava za tou suchou. Půjdeme hore podle mě na high ground, aby jsme viděli, kam můžeme skákat, lebo ten junker to byl dead spread. Oni tam jsou vzadu na tom pointu, ani nemusíme chodit nahoru. Dobre, poďte tady doprava za tú suchu. My tu všetci, kde si? Dobre, ready? Čupky, dáme doprava. Doprava tú suchu. Dobre. Tak. Je soldier, hore. Poďte tady do toho baráku, poďte do baráku. Dobre, do baráku. A zaberem ten jej high ground, ten jej high ground zaberem. Bacha. Bacha. Žijem, potrebujem zemlovať. Poďte sonka. Jdu zpátky. Já musím zahnout. Zarejem to tady, tady to je naše místo. Žankrady pro mě, a tady dole zabijem. Tady dole zabijem. 3, 2, 1, skáčem RC. Jsem mrtvá. Zkuste je zabít, mají Atlana. Zajá to dole. Anty. Já si vydám. Jsem mrtvý, back. Back ty už. Jdem, snažím se, ale... Tak umry. Já, dobro, jdem Já nepřeskočím tu stěnu. Do startu, všichni do startu. Uf.
Ne, ne, len hovorím, že zase zaprakrekujú. Tak. Půjdeme ještě jednou tady doprava za tou sochou a uvidíme zase, kde oni jsou a podle toho my můžeme jít. Já si jsme se cít. Kde jste? Tak go. Danke zase vevnitř, macha. Jo, macha na něj. Tak, mám nano. Jaký mám další účka, žádný? Opice, já ti dám nano. Bude engage tvůj. 3, 2, 1, skáče, běhá tu. Jsem mrtvej. Jsem back. Ne, tak ne, jdeme, pokračujeme v plánu. Pokračujeme v plánu. Okay, tak pojďme. Jo, vyste ještě dám. Kusek. Mám účko. Potom. Mhm. Nevím, či mám zomřeš, ale to... Ne, ne, to se nepověd, stop, tak se fajtí. No, teďka jdeme, hele, tak teďka půjdeme stejně, ale je potřeba, aby někdo pohledal toho Junkreta z toho baráku, takže... Možná zajím spolu. Tak je vždycky hovorit. Už tam není? Je, není, už tam není, už tam není, tak pojďte, pojďte doleva. Pojďte doleva. Nemůžeš tak to jít. No, tak... Junkret odměl do těho. Tak, kde... Jsem back. Týka odpadla u týnu. Tak, na point. No, jsem mrtvý. Musíme bojovat na pointu teďka. Umíráme na pointu. Dá se zeňa tu. Okej. Okay. Tak rychle ještě umřete, rychle umřete ještě. Rychle umřete. Back, album red. A rychle. Poslední útok, jdeme. Na point rychle. Na point rychle, kdo může. Mně se tam někdo dostat. Kdokoliv. Ne. Helena, tady to byla Reinhardt kompozice a ne tohle. Vždycky už to jsme engageovali, už jsme byli polomrty. Máme druhou mapu. A... Kdo je teda kapitán teďka? Kdo má lídra? Meta, tuším. Meta má. Jo? Jo. OK, jo. Tak to změň. A... Dáme kontrol teďka. To mám, jo, show lobby. A jakou mapu chtěj? Teďka si zvolíme, my, protože jsme prohráli. A co si zahrajeme? Že my jsme se vybírali. No, my jsme se předtím domluvili na King's Row, že to bude jako první mapa. Jo. Jo? Takže dáme... Co dáme? Ilios? Ilios? Můžeme nějaké vál například, je to dobré bránit. Potom se nevzpětí. Ilios nebo Nepal? Je šup. Je jako přihlásilo. Co je vaše oblíbenější? Nepal, no. Počkej, Ilios je který? Přišla... To s dírou. Já nevím. S dvěma? Na jednou. Přišli náhradníci. Tak dáme Ilios. Kromě tanků a supportů. Je to prostě zkusně, že? Tak para player si to vždycky zvolí. A ještě k tomu tak mám tady. Vypadá internet a tak. Takže je to fakt jako... Dneska je to blbej den. Radši by som hrál dneska ten Orisa alebo Reinhardt plus Roadhog. Nevím, ten dive, stále mám taky zlý pocit, celké to hráme. Hele, dive hrát nemůžeme, pokud nemáme dobrý DPS a my je dneska jako narovenu, já nechci být hnusná nová a zkašujeme tam motory. Ale já jsem to rovno hovoril, že já prostě tyto skrimy vůbec nechci hrát, protože já nevím měřit absolutně. Co hrát kvůli tomu supporta, keď mám hrát damage, tak hovoril hned na základu. Na toto se mnou nehrát tak, že i v čisto záloha. No jo, ale dneska si opravdu byl jako záloha, protože se na nás vysrali, prostě. Však právě. OK, takže vezmeme za Orisa tady a tenhle, Junkrat. Agashi, co ty chceš říct za DPSko? Zase by byl nějaký hitscan, ale tak, ale jestli chceš, jako je to hodně špatný pro tebe hrát hitscan? Je mi to věc.
myslím, že to není aj tak. Nerozumím ti. Je mi to jedno. Okej, tak to pojďme zkusit ještě jednou takhle. A budeme tady doleva. A to je nám na nic, u toho malého healthpacku. V té bulvce a tam můžeme, to si uděláme své hnízdečko, tam si budeme healovat, tahat si tam lidi, tahat ty do díry a nikde jinde moc se po té mapě pohybovat nebudem, dokud nezaberem ten point. Jo. Takže pojďte hned tady doleva. Jo, meta. Já jdu. Mhm. Ano, rovno hokej na pointu. Už tam jsou. Pozor na něj, pozor, už je tady v opice, pojďte tu v opici, je tady v zádech opice. Mrtvá. Mrtvá. Lucio. Další cíle. Lucio low. Tracer se zabila. Může přijít kame teoreticky. Pojďte bušovat, pojďte to bušovat. Na point. Jdeme dvou, Zariu, Zariu, Zariu. Napravo Zariu, ano, napravo Zariu. Vrně, nemáte se napředu zabít. Pojďte zpátky. Pojďte zpátky, ať můžeme. A měli byste vzít takovou pozici, ať využije to ty environmentály, že jo? Tinko, ještě pojďte rozhodit. Vpravo, Zara, je tam Tracer. Tady. Vpravo. Pojďte až semka tady takhle. Ne? Jdu do středu. Takový jsem. Na středu, všetci týmka. Mám luč? Ne, mám luč, já. Pardon. Na středu. Začám týmka. Ale tam moc veľa oni, štítou. Lucio, dobré. Ano, už jdu dole. Zari, jak Meta, můžeš použít učko, jo? Jo, jo. Tactical visor ready. Ne, používej. Chráňte meta tam. Valkyrka je taky ready, jo? Pěkně. Jelly použije učko, když pojede do tu jího. Samozřejmě, jako vždycky. A jste tam jako hodně vytažený teďka. Genji zprava. Genji zprava. Zláva Tracer, opatrně. Pravý je pri helpeku. Preplu Reina. Má tam štít, nedává nič. Genji na pointě, Genji ho má s escortom. Počkej tam low. Dres. Jsem mrtvej. Nepoužívajte ho. Počkej bez spavnu. Nepoužívajte učka, umřete, umřete. Skočte do díry. Grupneme se, tady někdo půjde dopředu. OK, Jelly. Můžeš teďka použít účko se Soldierem. OK, jo? Tak si to odstartuj, Gashi, potom, jo? Mhm. Priamo na point. Jdem na high ground. Zleva zase dobí, pojďte tam zleva dobí. Tam to je pro nás dobrý. Genji za nami asi bude. Voltu na high ground. Běžte proti tomu Rainovi. Rainer už nemá štít, nemá štít. Zuzu, Genji, Genji, Genji. Nemá štít, účko, účko, účko. Ale tohle nejde, jako když se vám řekne Genji. Mě nepočuť, alebo? No je tě slyšet, ale jako to je prostě... Tady vždycky tenhle problém. Jako hovorím zuzadu Genji, zuzadu Genji, zuzadu Genji, Genji, dada bok. To řekni, jdeme Genji, jo. Jo? Ze zadu Genji vypadá jako informativní věc. Ježišmarja. nic, wow, sorry. Tak a půjdeme. Půjdeme teďka rovně, jo? Jdeme, jdeme. Týnko, běž dopředu pěkně. Posouvej tu bariéru před náma, pěkně. A teďka a máme do push prakticky tak. Poslední, tak se snažte. Já jdu sem, použijem účko. Použij účko, pěkně opening. Půjdeme semka na main. A já... Ale hněď jako budeš mať bariéru, tak tam nabehnite. Ale má záriu, jdeme, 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 jdeme. Ultim. Okay. Beru ho, sedte na Genjo teďka. Nebylo tam... Teďka ho můžeme zabít. Jak do budoucna, Orisa je asi najhorší tank, čo můžeš zobrať na toto. Na pushovanie point.
Tak, tak máme to napravo. Tak a nemáme žádný učka teďka. Genshin má disport. Treba ho zabiť. Dobre, hitně. Tracer. Pražil som. Gula. Long. Lučko. Používejte teďka učka na ně. Ok. Takže nechceme Orisu, tam je... Nie, Orisa je na hovno, keď proste majú ten point a my ho trajme prepušovať, lebo Orisa hodí štít a proste nám úplne zbytočný, lebo... Dobre. Pušovať. Takto je to v poriadku, ale keď proste zoberú celý point a sú na nás vytlačení proste, že ich musíme prepušovať, tak vtedy je Orisa proste buba. Vtedy radšej Orisu už svapnú na Reinach, čo robí v podstate podobnú, ale mobilnú bariéru. Dobre, tak dá Reina tým. Dobre, poď. Vyšlo to tak, že v tomto prípade to bolo sa to... Len zase to dobrá Orisa a nás hádzovanie dole. Hej, však ako celkovo, Orisa je v poriadku, Orisa je dobrá, na tú mapu to bolo dobre. Zabrať ten high ground, tady po tých schúdkách. Jo. Jo? Orisa se soldierem, Mercy a Jaris, ty hlídáš, aby nás nikdo neflankoval. No. Majú dive, majú dive. A meta prostě zabí. Majú divu s oným. Pozor, půjde nám někdo dozad, jo? Půjde nám někdo dozad. Ženil tu šok, je tam pál. Tak by šel. Není sa kam nahlič, kluc. Potřebuji heal, prosím. Pojďte na point. Druhý pokus Genjiro, jde preč. Rychle na point. Pojď nám odzadu. Dobre, na point, na ten point. Tracer mrtvá. Zenia tam, Mercy. Zenia, hen tých dvoch. Kupice. Hen tých dvoch sú tam low vzadu. Mám ulti už. Mercy už. Zenia tu. Diva ešte. Ak je... Divu nezabijete hneď. Počkajte si. Dobre. Zenia tu. Dobre. Prosím. Hodila si. Keď je diva posledná, tak ju nezabijete. Tanci sa natlačte pred ňu a healery healujte tanku. Idem zase nazad na Hegra. Čo sme na pointe? Pozícia? No. Ale ty budete byť na tom high groundu. Orisa kľudne môže byť na pointe. A Roadhog tam bude doknúť pík. Tady, řekněte, že na high groundu je učko. Kde jsou? Na high groundu. Malýho healthu. A vlavo. A jsou taky rozházený a umřel jim v opice. Hej. Tak dár, merci. Jelou, je hodně low. Jsem jedný na pointe. Point je prázdný. Je na baráku, v opičák. Jsou tady všichni vlevo, jsou tady všichni vlevo. Dobře, skáčem dole. Pojď sem low, pojď sem nějaký hly. Za mě, za tu stocha. Jsem mrtvej. Tactical visor ready. Je tu věž na high ground. Jo, slyším ho tady. Jelaša, můžeš so mnou a zkusíme toho Genji. Jde nás. Nie, dobré, Genji jde. Běžím zase nazad. Mám taky redo imčko. Dajte si bacha, teraz už budu mať ulti. Udávám. Zabijte toho Genjiho. Je low, strašně low. Je mrtvý Genji. Dobré. Mají tady Zed. Winstona. Zed by si měl zabít. Ten já to teda stá tak. Zed je mrtvá, použil mučka. Winstona. Jsou tady. Diva, jdeme se za. Toučko si teraz nemal dávat. Nechtej. Ona se šla zabít. Je to v pořádku, ale toučko si vyhávají na začátok fightu, aby... Počet. Tinko, teďka na ten fight můžeš ty použít mučko, jo? Už zase jdu. Až na nás budou útočit. Mercy je predu, Mercy je predu, Fidi. Ahaha. Tíhajú? Winston skáče, Winston, Fonkus Winston. Ulti, hneď Discord a zabite ho rýchlo. Dej to účko, Tinko, dej to účko. Jo. Jsem mrtvej. Já taky. Nepoužívejte naši účka. A už nebojte, umřete. Aha, OK, sorry. Jsem mrtvej, jo. Práši, Jelly, ty tam se snaží otočit. Jdem back. Mercy dole. Jo. Zdupneme. A mám účko. Do pekla. Počkejte tady.
Dobrý, já to vidím, ale... Tak já, počkejte. Já jdu se jenom schovat sem. A použiju účko, až tady budete. Já jdem zase na high ground, mám tactical visor 78. Já jsem tady s Rurhogem a půjdeme z náměstí na ně. Řekněte, půjďte tady. Můžeš. Používám. Jdeme, pojďte. Ale kolik držte. Tam dojede. Pozor na... Jo, Zen, já tady dole, jsem mrtvej. Regroup. To je ser dole. Klud, regroup, máme čas. Ojoj. Čo? Test tu malú ďuru! Necho tam je tá Jelaša, nechoďte tam. Dobre, mám ready ultimu. Ježi, pomoc! Dobíte, ja som... Nech ani tam nechoďte, potrebujem sa regroupnúť. Zase tam, kdo si zomrete. Ne, nech si to na fight. Dobre, sme tu, môžeme ísť. Teďka můžeme Dobre. Použít všechny účka. Všem bys šel do lejškem, tudy doprava. Jdeme doprava. Ok. Tudy. Dole ty už. Tudy se moc. Jo, pojďte. Bacha, nech vás nezhodí. A jdeme. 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 Dávám účko. Pozor na tu trojku. Genia. A hele, vyhodil ma. Mám dva healeři dole. Zkuste na pointy, si můžete. Chod tam, někdy na pointu. Ne, nestih jsem. Na pointu. Jsou tam dva. Inga, nemůžeš jít prostě back. Ok, teď to bylo hodně těsný a prohráli jsme to hlavně kvůli tomu, že jsme spolu jako nehráli moc dohromady. Na 30% sa umrelo, že sme sa nezgrupli, ja trvalo na do 70, kým sme sa zgrupli. Mhm. Přesne tak, dobrý pozorování. Hodne času sa tam skúsať. Máš faru? Nebo meta? No. Jedna fara určite bude dobrá, ale měli bychom si udržet ten hitscan. Divo? Tak ja resty vezmeš... Môžem ísť to zobrať, alebo... Jo. Hej, Winstona teraz. Skôr Winstona, nadajú. OK, veru Winstona. Poďme to, že sa trafí. A traceru odstrašovať. Keď nám robia problémy. Jo. Počkej, jdem tady doleva. Doleva. Doleva na plávku. Doleva na to. Major Olga. Tanci prvý ľudia. Ale hýl potrebujem. Dobre. A zkuste tanky toho Genjiho. Počkejte. Jestli máte nějakou dobrou pozici. Teraz toho Genjiho. Zvěňa to down. Tače, mercy. Mercy má Discord. Back. Co, Gashi, nějakou... Tracer možná. Já vám nechci říkat, ale přijde mi, že vy chodíte, jako rozdělujete se dost. My potřebujeme no jako nevím. Dohromady, ne, že někdo spadne dolů, potom jako to a ty tanci tam musí jít oba. Ne, tak já, Týmka, so mnou jsme tam byli na té lauke, když jsem kričal Genjiho. A já rysím, jdeme zase tady dole vás to vydobít, jo? Takže tanky první. A zkuste se podívat najít tu Mercy a Genjiho, kde je. Ten Genji nás určitě bude flankovat zase. Genji, to proti nám, mám minimum. Jo, ven tady odsaď, pojďte dozadu, pojďte zpátky dozadu, všechny dozadu. A teďka tady můžeme zkusit zabít. Jsou tam low, jsou nahitovaný strašně. Genji je tady nad váma, nad náma je Genji. Je musí být mrtvej. Genji velmi low, ale si o tom. Teďka bekneme. Jsme mrtví. Nič. Narysuj, pašli. Mám ulti. Potom. Hodně nás, pojďte zpátky, Tinko. Dobré,
Visor ready. Použijeme učka teďka. Zatím použiju jenom já učko. Kolko máš? Jakoby... Já a Fara, pojďme. Já a Fara. Jdeme. Na main, pojďte. Musíme jít na point. Soldier down, ne. Mercy je tak zprava. Na point, pojďte na point. Pěkně. Jdem po Mercy. Pozor, Genio! Mercy s polovicou. Jde mě Genji, No, jsem mrtvej. Opice je hodně low. Mercy je cíl. Mercy down. Roadhog. Roadhoga. Pošutěj, soldiera. Soldier minimum. Zabiť ho, normálně ho pušu tě. To nehal. Dobré, a pojďte zpátky, Healy, ať si všichni něco 100%. A meta ty nám řekni, odkudy půjdou. No, zatím nikde. A Mercy je první cíl. Mercy by měla být první cíl. Možná a Mercy ultinuji v Číně. Ultinate Tinka může použít teďka ultu. Tinka defenzivně ho použij. Jo? Pořád to pod tím, pod baráčkem. Baráčku jdou, brává, hodok. Prava jdou. Haha. Pěkný. Mají res. Jdou zprava. To hodně zprava. Pojďte na ně doprava tady, Pojďte tady zavřít. Na tu Mercy, jestli můžete. Mám Mercy do poněj. Úpla. Potřebujem vzadu dohylovat. Zabil mě vzadu. To mají. To vůbec neřešili toho ultujícího Genjiho. Boju to na pointu. Pojďme, že Soul by tady neviděl, kde je. Možná dojde do obého vlasy. Skáčem na point. Doskočíš. Jsem tam, ale mám ultu, ještě to chvíli podržím. Pojď, já ti dávám. Pojďte rychle, kdo můžete. Zkuste ještě zabojovat. Jsem low. Zabili nám želi. Mám ale jsem mrtvý. Umíráme na pointu. A ty cíle, neslyším furt ty cíle, neříkáte do koho útočíte, pak každý útočíte do jiného a nikdy je nezabijem. Kam mi pojde za mňač? Já nevím, ale jako opravdu dneska to vůbec nehrajeme jako Scrim. Však nie. Já jsem zvykl osobně, ale... Dovím vás, parci. Čau. Konečně jste přišli, jako vy jste řekli, že tady budete v 7 a vysrali jste se na nás. No se přihlásil včera večer a nevyšlo mi to úplně ideálně. Ještě dělal jiný věci. Toho do lobby a... Metatron to má teďko. Jo. Jo, no, koukal jsem na tady to jedno kolečko, bylo to celkem tichý. To, kdo chce? To? Do lobby. Co? Klikneš... Jo. Já už jsem dával do lobby, já jsem to viděl. Dobrý, tak tam dej tu mapu. Jakou? A Temple of Anubis. Anubis. A oni chtějí někoho sapnout. Nepo. Lirdo Nepo. Anubis. Jo. Počkej, Anubis? Temple of Anubis, já, ano. Už to mám. A tam to... Jsem to musel najít. Vyvedení už se svap. Už se ho swapli. Jo. Ne, neswapli. No, nebo jo? On zmizel, já nevím. On zmizel. On zmizel a toho nepatok dalo k ním rovnou. No, no a ten? Teraz ještě u nás zmizel. Kedrick, ne, jako, nechceš? Není potřeba. Kedrick může jít tank, alebo nevím, jakou máte tam zostavu. Já můžu jít do Ritia a Jaris je main damage, že ho můžu damageovat, ale... Plus je tu Kami, který vě hrát soldiera, či je lepší hit skenak. Jo, ale 5 dnů byl pařit. A teraz nevím ani základy orbo, čo ani aim nemám.
Tak. Co? OK, takže to necháme takhle, nebo jak to mám chápat? Nebo ty nechceš vyhrát Gashi? No, hovorím, mne je to jedno, ale... Akurát to už to, takto vám to poviem, skrátka, dospelo to k tomu, že už mi je to úplne jedno. Že ako... Jako tohle už, je to už stejne. To, robte si to ako chcete, lebo... Tohle není Scrim, to co my hrajem, takže je to úplne jedno. Takhle vám to chce podľa mňa Gashi říct. Jenom nechce hej, byť presne, tak drsnej. Takže ako, proste posledné párkrát už som to úplne prestal riešiť. To nič z toho, čo tu riešil, krát absolútne nedodržuje a... Ako bol som na to nahypovaný, snažil som sa, ale už mi je to úplne jedno. Ako si vypoviete? No, tak si to povej to nabití, jo. Nikam ho nepouštěj ještě. Musíme to zapracovat, jako nejde to, jako já nevím, jestli ty jsi jsi takový člověk, co když mu jako jednou někdo něco řekne, tak už to vždycky udělá stejně. Mám dát start teda? OK, jo, dej start. A ten, tak jako v čem si myslíte, že byl... No potřebujeme jako to víc teďka. Lídrovat, potřebujeme víc komunikovat, potřebujeme víc všeho tady toho, co je scrimový a ne herný. Já... Počkej, já jim dám devku. My jsme většinou předtím... To je jedno, nech to. To je jedno, to nech. Je to jedno. Potřebujeme okay. Prostě, aby ty lidi komunikovali, aby prostě, když se řekne, že něco je vzadu, aby to každý vnímal. Aby prostě lidi nebyli z toho, když umře prostě support, tak se na to upozorní. A jak se to pořeší? Za prvý to začne vnímat ten druhý support, že musí healovat sám a jakmile cítí, že to nejde, tak prostě řekne, hele, nedávám to. A jde se back. Počká se. Jo, musí ty se hlásit, ty... Takže vám DPSko a promiň, že za to mluvím. Pohodě, musí se hlásit ty... Targety hlavně. A to se neděje. Jo, na rovinu mě přijde, že to pomalu víc lídroval Gashi, než ty, Tomku. Protože on byl to schopný dělat nějakým způsobem, prostě byl schopný tu hru vnímat. To je ten problém, co já jako vnímám, že prostě nejsme schopni tu hru vnímat dohromady s tím Discordem. A k tomu dělat nějaký rozhodnutí. Jo, takže... Koľko máš na takú dálovú? Pocit, že strašne málo to hlásiš. Ako ja neviem, jestli v tomhle s tom se mnou souhlasíte, ja som trošku taková rovnaký. Ako... Proste upřímná. Len jedna vec, Jelly. Povedz, ktorej, konkrétne kto? Ak potrebuješ odo mňa niečo, povedz mi to. Ja viem, že niekedy... Barry Ride. Keď niečo ide odzadu, tak ho nevieš, neviem nájsť. Ale pôjdem buď direktná, povedz meno, alebo tak. Tak pozor, budú divovať, jo. Ale to je daleko. Čo? Je to daleko. Tam máš. Zláva Soldier. Tak kudy jdou. Zláva Soldier. Šel back? Někdo šel napravo. Je tady napravo. Tracer. Jsou tady dva napravo. Teď si alebo chvilky. Traja. Ještě Tracer tady byl. Tracer se vrátila. Nehali jsme pravou stranu volnou, dostal se tam nic ani. Tak. Meta, ty tam chráníš, že nepůjdu doleva, jo? Jo. Okej. Okay. Ty už kurde preťahuješ. Soldiera na levo. Prelam ho. Jdou doleva, pojďte na ně, pojďte na ně. Pěkně. Pojď sem, Diva. Jsem mrtva. Na pointu je. Diva. Dávám šim. Sama, Diva. Okej. Okay. Ano, je vlevo. Já si ti tady trochu ukážu. Bariéra tam už má být. Domek, ty si nemali zjas. Tenka, připrav se při chtěnutě, už tam za rohom jsem si reaguval. Ne, při rohom, to nech z rohu vytěhni. Jsme tady. Teraz je přitěhni. To bylo daleko moc. Ne, nevadí. Nemám, počkej, bariéra. Jdou doleva zase, jdou doleva, pojďte tam. Pojďte tady zavřít, držete tady. Mám ju. Jo. Merci. Jsi mrtvej. Pána dole. Ještě toho jdou do gazu. Jo, hola. Resuju tě. Jo, nechám. Díky. Pekně. Mám účko. OK, můžeš ho použít, až se budou připravovat k útoku, tak ho použij. Hlavně mi řekne něco. Jako, tu pravou stranu máte vy. Tak kurde, tracer můžu zkusit. Možná si jdeme, tak
Kluze, to tracer můžeš zkusit pri ten tak? Já používám účko. Jo, můžeš, dobrý čas. Rain dole. Velmi dobré, už pěkně. Tam trošku odpřejáno spolu, když ho mohli tu rozstřílet. Zkus tam tak vystřelit, já tak se ti to obtočím. Čup, ten lavý roh. Ale moc daleko, tam nedostřílím. Jdou doprava, upgrade doprava. Použijem tam ultimate orby třeba. Dobré, shield. A pozor na tu tracer. Není. Dobré, je dole. Nemůžu teraz. Používám učko. Učkujem. Dávám. Shield. Gulag. Pojďte tam ještě za... Gulag. Amanu. Počkáme vy heal. Ještě toho roadhoga. Hog dole. A jdeme zpátky, pojďte zpátky. Máme ještě soldier. A ještě soldier. Pauza. No tak, teda. Dobré, Hainun skoro ready, keď máme nás čas. Okay, na Hainun by si měl stát někde... Tam jako vzadu nahoře. Tak predtým ja som toho použil, aspoň teda chcem ho použiť tak, že ako náhle vbehnú tí tanci v prvý dopredu a ostanú tam supporti vzadu vysieť ako predtým, tak Hainu tam zabijem aspoň jedného support. Jo, že ako, tak to je spíš rozdielíš, ne? No... Oni robia to, tam... že tam nahrnú tanci prvý a nečakajú na ostatných a healery ostanú proste na to poslane. Takže ja keď použijem Hainun, tanci idú dopredu, tak dostanú oni hitu poriadnu a jak nie, tak healerov proste zabijem alebo nebudú môcť za ním. Jo, OK. Proste takže... zároveň ich rozdelím a keď a tí healery ich nebudú môcť nasledovať, ale väčšinou robia tí healery to, že si nedávajú pozor na to. Pauza sa dáva, ježiši, to no. Člověk sa trolo shift rovná sa nieco takového. Ja nebudu říkať, koľko mám teďka ping, tyhle. Jako já nevím, to je masakra. Mělo je nejvíc asi 500 jenom. Já mám teďka 39, jo, ale já nechápu, co se to bude zvodit. To jsme si začal, zatím nemali problém. Jako... Přijde, že čím dál tím víc, se to blbne. A to, ty jsem se koukal na YouTube a slyšel jsem, že možná bude... Aha, junkie jo. Nerfovat? No, protože zabije na dvě rány. Junk. To je instant kill, na blízko. Junkie jo. Junkie, dobré, že tam držím místnost, protože tím pádom tady nemůžu prejít junkrata. A ako náhle sa tam začnú tlačiť, tak buď ich Junkrat rozdrbe, alebo ja ich odtiaľ to dám Hainunom. Hen to je veľmi dobrá pozornosť. Ako náhle pôjdu doprava a budú sa snažiť doprava, tak ako teraz sa tam natlačíme všetci piati. A Junkrat dokáže aj zo spodu to ostreľovať, čiže toto je... To čiže ani jeden ten flank nemôžu použiť, takže toto je veľmi dobrá pozícia. Ja som to videl od PvP Twitch. Že byl tady, jediné, právě. Ako nás môžu oni momentálne prepušovať je tým, že nás... Vlastne ako keby divenú túto hore na ten high ground a rozdelia nás, že by tu Winston Beam skočili a rozhodia nám tento high ground a potom by to dokázali prepušovať, ale oni namiesto toho swapli na Reinhardt kompozíciu, tým pádom oni nemajú ako nás prepušovať. A to, teďko nevíte kolik ich je mŕtvejch? Že mám účko, jestli se vyplatí ho nechať. Mám tři žijou. Roman Soldier, mŕtvej den odpojený, takže ako keby traja mŕtvej. Jo, tak to zatím nemá ale cenu. Chvíľu počkaj a napríklad 10 sekúnd alebo 5 sekúnd, však Roadhogu sa skoro resuje, složené v polke. Že kľudne zaulti a skús hitnúť proste ideálne Lucia alebo druhého som. Jo. Ale tá pauza má limit, ne? Mhm. Taky. Myslím, že nie. Nemá? Ja myslím, že nie. Až kým nás to neprestane baviť, to je limit. Jo. No a Pingra ty dáváš stále na cooldown bariéru, či? Lebo neviem teda, či to poznáš, ale aj keď máš napríklad nabitú bariéru a bariéra je proste pre tebou stále, tak ty môžeš spraviť to, že namieriš dohora presne a vystrelíš tú bariéru. A ona proste dopadne vtedy, kým ti znova nabíja. Tým pádom ako keby tá bariéra sa refreshne. No máš asi dve, tri vteřiny jenom. No, ale nemáš ten celý, no.
Ale ono, tá bariéra, vlastne ju dokážeš mať 100% uptime a zároveň, keď ju rozbijú, tak máš vždycky do 2 sekúnd cooldown na novú. To na prvej sa dá možno spraviť, keď čaká. No, na prvej, ale aj takto proste, ako náhle ich takto pozabíme. Napríklad teraz nebudú hneď pushovať, takže môže vystrieť tú bariéru do hora. Aj keď to teraz vlastne tu není žiadna, no, takže v tomto prípade nie, ale chápeš čo. No, to treba naprenovať, to teraz neskúšaj, to sa potom nauč. Však jasné, že nie teraz, len skôr, že do budúcna si to vyskúšať na kastrofie. Áno, to sme videli tak videli. Alebo na quickplay, osobne som to skúšal na quickplay a celkom mali nervy na mňa, lebo tá bariéra bola kade tade po strechách. To musíš ako před sebe, nemí tam nic. Jehoši, mě ten push tutolk tak sere. Používáš push tutolk, jo? No dneska jsem si ho dala, abyste tady měli klid, ne, ale prostě já polovinu věcí neřeknu. To si radši daj push to mute a ako náhle čo si... Ale nie, bez srandy, ja napríklad nepoužívam teda push to mute, ale mám tu tlačítko na mutnutie mikraku a tak... Ale dobre hovoríš, Jaši. Ok, Rady, čo to sú? Ale Rady, ste Rady? Jo. Jo. Okay. Mám? Odpauzu. 30 sekúnd, pomáš. Jo, takže meta nepoužívej teďka až na ten další útok, použij to účko. Jo. Nie, takto, počkaj si chvíľu. A keď už sa sformujú, tak vtedy proste ich zrušia. A tým pádom ich donutíme, aby útočili piati, lebo už to... Tracer je tu do napravy. Aj tam Tracer. Jak pôjde dopredu? Tracer je mŕtva. Dobre, pekne. Môžu poprosiť o heal? Nejakej malinkej, ďakujú. Furt mám ultku, hoši, slyšíte mňa teď, že jo? Ja som si to čo. Teraz môžeš zaultiť. Teďka no, teďka dobrý účko, dobro. A sú tam. Aj mal sú nabité, dobré. Dobre, paráda. Dobre, merci dole. No, zaujím minimum. Dobre. Tracera, niekde tu. Máte Tracera, ja hlídam, aby než... Nikto... Dobre, teraz ich nepustíte, skúsi ich nepustiť. No, však už. Výborne meta. Pekný. Vidíš presne, hen tam doľava, ako náhle vbehli, tak Junkrat ich rozstrieľal. Tam nemajú šancu vbehu. A mimo toho, že ak tam vbehli tanci, tak healerov tým pádom nechali odokrytých. A ja som mohol hajnúť Mercy a tým pádom nemohla reso. Presne preto, hen to perfektná pozícia, oni mali piknúť dive, inak nemali šancu prejsť. Teraz by som tiež išiel dive, lebo tuto je dive. Tak keby išiel dive spíš. A mám nechať tu Mercy, nebo chcete nieco iného? Mercy je dobrá. Mercy je v pohode, ale asi potrebujeme Zeny, ja to si myslím, na ten dive. Jo? Tak ja vezmu Zena. Lebo my sme šmatlaví a potrebujeme Discord. Jo a prosím tě, hlaš Tarče, ty co Discorduješ, ty jsi na to úplně zapomněl. Já jsem teďka neměl Zen. No ale předtím, zase pauzu. Já zkus Farah a potom... What the fuck? Já to nemůžu pauznout, jo? Meta, jo. Tak Gaši, jsi hrál toho McCreeho, víš o tom, že můžeš vlastně házet ten granát, že na Reinhardtu štít? Hej, viem, ale mal jsem iba jednu příležitost a netrafil jsem. Protože jsem McCreeho pikol druhý raz, myslím. Neviem, asi druhý raz som ho hral. Takže som proste trafil ten flash, ale viem, že ho mám len taký. Dobrý. Ale vidíš, fungovalo to, bolo treba hajn. Jo, to bolo hezký. Ako vyzovnili ste pekne a večankrát podržel brutálne tú levou stranu. Jako vyplatí sa koukať na YouTube na třeba na toho PvP Twitch. Ten není špatnej. Aspoň. To dost... Bráníš. Podržel si to tam... Po levý straně neměli absolutně žádnou šanci. Protože mi to bylo jasné, když budu vpravo, tak tohle není jinačí kompet. Že v kompetu, když jsi vpravo, tak většinou všichni lezou doprava. No, teda doleva. Ale tohle tady se aspoň pokecají. Gaši je úžasný, ten úžasný hráč, co se týče toho, že má veškeré věci nakoukaný, zapamatovaný, veškeré techniky prostě ví, ale neumí to
No ale to je hej, ale to je presne to. Vidíš ten level 190, ale Jelaša má pravdu, lebo vidíš ten level 190. Keby som všetko to, čo som pozeral, streamy, guidy, všetky možné oné veci, čo mám proste napozerané, ja tak namiesto toho, keby som hral, tak mám tak 300-490, pretože mám viacej napozerané o tej hre, jak na hra. Hej kuci, ready. Dobrá, ako teda, daj. Preto ja musím hrať vôkol, mám 3 tlačítka. Kaši, ty sa podíváš a řekneš, kde oni, odkud to bráni, jestli budú brániť z toho samého místa, co sme bránili, anebo jestli budú mít taky. Hej, poďte, nechoďte stredom, choďte ľavou stranou, aby po vás nemohli strieľať, ak budú mať aj vidov alebo čo. A... Podľa mňa budú mít taky. Ja vyletím hore a skúsim vám povedať, čo a ako majú. Kaši asi lídruje. Tak, nie, ja som iba na začiatku myslel to, čo to Megišo povedal, tak ja som, že aby ste počkali, som to ako chcel doriešiť, nemyslel som to ako lidrovanie. Ale kľudne môžem, to je jedno. Už ma dneska nič iná ser. Ja myslím, že Tomkovi by sa to skoro i líbilo, pretože by měl pokoj. Nie, busti ma. Pacham sudoku. Moji vektor mňa, fakticky si ho vzali. Pachaš sudoku, což je. A vpravo je tá. Toreto. A je tam symetra. No, hej, myslím, tak to neviem, jak zahlí. To dáš. Dobre, to je moja robota. Kde je Toreto? Jo, mají sa symetru. Turetky. Oh, turetky. Už mám. To som nevedel nájsť. Dobre, cez ľavú miestu som nepojde. To nejvíčí cancerovinu teďko. Všechny, defenzivní. Tak tohle jo? Je asi na Gashi. Oh. Tak dobre, můžeme jít tady doprava a půjdeme doprava na Ahoru. Tam tě neresnu, Gashi. Jako moja chyba, já jsem to bežný. Jo, doprava projdeme. Doprava, ne? Pomeň, ale trafou, ne, tak už si. Jsme ready? Jo. Jsme ready? Gashi to nejde. Jsme ready. Tak počkáme ještě na Gashi, jo. Gashi už to je, man racer. A odpočítej to, Jaris. 3, 2, 1, Koule. Tam ještě jdu, už mi skončí. A doprava nahoru, všichni doprava nahoru. To se nedá. Ne. To nepojde. What the fuck is this? Co s tím? Ale nechcete vzít ještě jednoho tanka? To je jediná věc, na kterou nevím counter. No, na to je náš bastion s Mercy counter a dvě bariéry. Tak vezměte Orisu. Vezměte Orisu a Reina, prosím. Orisu a Reina vezměte. A Gashi vezměte. Okay. Počkejte, Symetra bude dávat tu port. Meta, svapni na Junkrata, jak nemáš moc nabitou ultinu. Jo, nejlepší popneš ty shieldy. Já mám teďko, jenom čekám, až odejde Symetra. Abych ji zničil. Ne, ne, Gashi mám baščena, tak bude. Štíte první. Teleport zničen. Počkaj. No ani nevystrkuj takto štít, alebo ako to chcete. To chceme, aby ste prešli. Neviem, ako sa to... Dobre, vyskoč tam. A musíme rozbiť aj štíty. No ne, počúvaj. 3... Keď odpočítam, skoč dopredu a vyskoč. Áno, to reto. 3, 2, 1, skoč. Dobre. Štít polovica, 500, ty už je bariera. Je tam. No, ah, jste mrtvej. Dobré, reset. No, nechoďte tam. Čekáme na... Mám 93. A mají tu multicore. Nabit tu štít. Štít ready. Tak zase to jste. Pojď. Čekám. 3, 2, 1, pojď. Jsem tam. Polovice štítu. Down. Mal som boost, či nie? Jo, měl si boost i heal. Ale padli v štíty, tuším. No štíty padli, ale... Udržím ťa, Gashi, poď. Preč, lebo nemám moc štítu. Dobre, poď. Bojujte, ja dám teďka účko. Dobre, back. Stříleť. Umierajú tam už. Bešn dole, poďte. Umieraj. Dobre. Bastion. Resli bešna, poďte ďalej, pušujte to. Tureta dole, pušujte. Dobre. Bečun dole. Já nemůžu. Orisa low. Orisa mrtvá, mercy. Mercy tam schovaná.
Rain přijel. Jsem mrtvej. Mají tam... Jsem mrtvej. Proč ještě bojovat, teďka už nemáme čas na... Jsem mrtvej. Jako barier. A prečo preboha mercy? Jako dali dobrou devku. No, ale jen tak nedá. Dostali jsme se dělej. Jo, dostali jsme se na point. Ale my jsme krajší devky, tam jsme dostali na ještě Symmetra má štít, to jsme mohli mať. To mali oni návyše. Teo, víte co bychom měli vzít tu Moiru, ona může to rozbíjet ty štíty na dálku tělou kuličkou a turety. Je výborná tady na to, no. Dá tam jako damage. Ale to bolo dobré, veď sa prešlo presne tak, ako sa malo, a akurát potom na pointe zrazu. Tam prosím, okay. My sme mali brať rýchlo ten point a spraviť si tam base-ku na pointe. A miesto toho tam všetci začali, sa tam začala niekto kričal tu... Kričal úplne zbytočne. Prečo sme sa nepresunuli? Ja som tam bežal, ale proste žiaden štít Čo mám dát vôbec? Teďko něco vybíráme my, tak třeba co ještě nebylo? No, hybrid. Kombi, hybrid. To bylo na začátku King's Row, ale mohli bychom třeba jo, jo, King's Row, okay, takže tu CP, tak dáme... Watchpoint jsme neměli. Dorado, Junker, Road nebo Watchpoint. Tyhle tři ze čtyř jsme neměli. Tak dáme Dorado. Dorado. Je? OK. Jo, jde, oni dávají. Jo? Ne, my, my to, my máme ten choice. Že, protože minule vybírali oni. Co píše? Že je to jejich coach? Ano, to písali. Tak jenom, že chce spektátovat. A je... Jak ho dám dolů? Můžeš pravým já. A nic. Já, jo, takhle. To je tím pádem všechno. Jo, takže můžeme. No, počkej. Ale Gashi, jestli jako máš tendence nám tady říkat, co máme dělat, jo? A kdyby se měli chodit a co je lepší dělat než to, co děláme, tak já s tím nemám problém. Ne, len prostě, když se začne jeden cez druhého, tak automaticky začneme. Já si mutně nebojím. Ale jako to prostě jako náhle se všetci začnou prekrikovat, tak zabudnem na to, že mám bytko a začnu. Mám dát jenom spektátovat jejich tým? Ne? To je jedno, spektátuješ. Jo, tak jako, přesně tak. Ready, no. Tak si coach. Koukám, že jsou taky pače tým. Docela. Co? Že jsi taky jo. Měli pače Mary. Já jsem ne. Okej, co tady budem? Budem bránit? Utočíme. To je určitě bariéra. Já jsem nechtěl určitě. Pořád jenom dát bránit. Jo, určitě Reinharda. A? A k tomu... Zaryu, anebo... Můžeme vzít tady toho Roadhoga. Bastion? Ne. Ne. Kdo vezme Rahinada? OK, tak. Co chceš, chceš tu Zaryu? Tak až, nevím. Tak a co chcete, jaký tank? No tank Zarya nebo... Neže nebo, to a to. To rozhodíme s tímkou. Reinhard Zarya. Dobré. Víme, co vezme Jilly, to je jasný. A určitě teda teďka Junkerta a zase nějaký
Fara anebo Hitscan. A co víš, chceš, že bych mohla vzít Lucy a místo Mercy tady. No. Já nevím, jestli... Mám jednu věc, mobilita nám trošku bude chýbat, když někdo je taky mobilnější Junkrat. Jako mně je to jinak docela jedno, jako jestli půjdu u toho Mercy nebo Lucy, ale... On si by nás udržel pohromadě, že? A ty máš velký heal pohromadě, takže bys měli plošný heal jako prase. No a ty můžeš... dohealovávat něco. Zvlávat zprava. Pred. Můžeš... Tak půjdeme na main. Já jdu zleva. Do za tým jdu. No. Zatím nechám Mercy, a když tak zvíčím. Genji, mají Genji od nás. A kde jsou? Odkud tam levo na hore jsou? Já jdu... Jo? Já slyším někde Genjiho nad náma. Používejte ten payload jako štít. A Jaris, ty taky nemusíš dávat štít, když nemáš koho bránit zatím. Máte všechny dole. Meta. Jsem mrtvej. No, hodně healy a Genji nás tady. Genji je vzadu a jde pod to, pojďte ho Genjiho. Reinhard je dobrý mám. Mrtvej, Rein. Hej, ale jako ne, mě to dělá takový random pohyby občas ta hra. Teďko. A mám ulti. Genji je cíl. To není. Už ne. Jsou na payloadu. Použiju účko. Použij. Já mám taky účko. Soldiu jsem sejmul. A nahoře je... Jo, ten. Genji. Tak zkuste tu Anu. Ana dole. Jsem mrtvej. Já taky. Grupneme. Fakt ty random pohyby mě se... Díko, zkus přežít. No. Grupneme v baráku tady, v baráku. Jsem prvý pozor na lidať. Pojďme. To jsem moc malý. Winston by byl dobrý proti tomu Genjimu. Na místo Zary? Můžeme to vzít na místo Zary. No, za chvilku je, bude Graviton. No. Kolik? No. Tak 68, to je za chvilku. No. Tak jdeme. Se jenom podívám, kde jsou. Jsou vzadu. Budou nám dozad, hey, tam tady rouhat. Nestih jsem hodně tam minu, promiň. Teďka, pozor. Nepoužívejte účka, nepoužívejte účka teďka. Zkuste se backnout, já vás vychytám, jestli to zvládnete. Jounu. Soldier mrtvej. Nestih jsem. Kámo, ty ses nestahnul. Já. Yes. To nemohl. Mám jutinu. Potřebujeme zabrat ten high ground, pojďte nechrát ten high ground. Spínám Rein. Jo. Ale ještě to asi tak nějak to těším. Mám ulti. Pojďte semka za mnou. A půjdeme zabrat ten high ground. No. Krejte mě, používám ulti. Abych sej ulti nahoře. Mám tam Genjiho. Dole, healer je dole. Jdeme, pojďte na pointu. Použij graviton, použij chytám, teďka použij ho. Co ten graviton je? To píče. Dole. Soldier, dole. Rein je low. Rein down. Nemám ho. Jste mrtvej. Já vím, předtím jsme ho dávali. Zezadu jde Genji. Mám general, zkuste jít dorazit. Říkám, že tam už nebyl naživé, keď jsem tam ulkal. Myslím, že byl naživé, keď jsem tam hodil ulkinu. Jsem chytil aj Anu, aj... Nikdo nedával damage.
Hele, neříkáme, že máme nabitý účka. Neříkáme, koho jdeme. Neříkáme, že dáváme účka. Já to říkám. A to jsou třeba základy, tak jsi jedinej z těchto 6 lidí, kdo to dělá. To já? Tak na, na defense vezmeme zase nějaký štítový hrdiny. No, já pohlídám ten právě ten dolejšek. Nechcete vzít zase nějaký taky cancer, jako měli oni předtím? Já to nehraju. Mě to nebaví. A kdy tam to chceme? Jako mě... No, chceme určitě Orisu a Rudloga. Když bude ten, Torbjörn, není to špatný. Jako. Já tam nedoskočím, kurňo. Jo, hele, určitě, když jsem říkal, že switchneme na toho Vincna, tak je, i když je 68 pro tu Zaru, to stejně znamená většinou víc než jeden fight to dobít. Takže to znamenalo, že jako dva fighty prohrajeme, aby jsme pak jako switchli. Hlavně najhorší je, že ta ultimate nepřišla nikdy. Nevím, co se stalo toto? Byla, přišla na soldiu. To ho stihnul zabít. Hele, teďka tak. Je budem bránit tady ze zhora. Meta teda... Já tam přijde, zajistí, že nám nepojede dozad, že nám nepojede dozad nikdo. Jo. A až budou tady v tom rohu. Tady, někde, tak budem kontestovat. Budem kontestovat Roadhogem. Kam přišla ta... A ne, tu je! Dobré! Ne. A tu je! Tenka, tady už tu barieru. Genji Discord. Mají Orisu, budu nás těhat dolů, bacha. Orisa letí. Orisa Reina. Rozbijte Reinovi ten štít. Mám štít. Jdem dole. Tom to spím. Mám neovrit štíty. Ulajaj. Jsem mrtvej. Rein lova. Používám učko. Běžte k sobě, běžte k sobě. A už nás se nemá co dobit na hoche, ne? Já budu, já to tady. Jo, jakoby. Já to mám pro tebe. Jeska, jo. A, mám tady toho. Jsem tady za tebou, Jalešo. Děkuju. Jo, on už se skočil. Jdu zpátky nahoru. Jdeme hore? Ne, už budem tady. Dobré, tak jdeme dolů. Ne, netrafil. Jako DPS určitě můžou jít někam na ten high ground, aby mohli střelit už dřív, než se dostanou sem do toho čouku. Genji je vevnitř, baráčku. Mám pocit, že je něco nad náma nahoře. A no, za mnou. Vlastně nás. Musím kontestovat. Já. Mám ulti. Jsem mrtvej. Používejte účka. Reina potřebuji zabít. Reina, prosím, Reina. Jsem jelou. A ještě Genji. Genji. A kde? Já. A, vlastně nám už. Ultim ještě ostalo. A teďka už to nesmíme moc pustit, jo, teďka už. Už je pár centy. Meta zase použij účko, až budou blízko. Tenka ostala, pojďte. Čili, já teďka použiju účko, až budu útočit. Já jsem bez účka, já jsem teďka musel. Já vím, já jenom to říkám. Už níž, štít už je tam. Genji za náma. Jari, jdem přitáhle. No, okej. Okay. Máš štíty. Nepadíš, jak zpráva. Držím týnku, musíš healat ostatní. Používám. Týnka je down. Používám účko. Presuju. Odpalím ho ty. Vynajmil jsem toho Reina. Hej. Rain low, rain down. Okay, a pojďte zpátky zase, nemá cenu tady nikoho, nemáme koho zabíjet. 74% Valkyrka. Kdo bude mít ještě účko, Gashi? Mám všechno, 90. Pojďte dozadu za ten payload, až. No pojďte za ten payload. Sorry. A Tinko, teďka ty můžeš dát účko.
Až oni začnou utečit. Jo, OK. Pak mi řekni, jo? Ty máš ještě svoje účko, že? Gaši, teďka ty budeš používat účko. Reynard, já jsem si chytil. Teďka potřebuje nutně heal. Mají faru, bacha. Dávám účko. Používám účko. Pady se low. Pady se down. Pěkný, moc pěkný. Fara. Nebo co to je? To je jejich fara? Jo. Hej. Musel jsem to nějak. Zdržovat asi. No. Jo, a teďka vidíte, to bylo mnohem lepší, ne? Super. Nebylo, to byla... Nikdo to byla nehovoril ani. Většinou se domlouváme trochu. To je to Australčan je všady. To je pěkná úta. Jo. To je z toho, když jsou kytevka, když to stále. To je skoro vůbec? Teď je to... Dvakrát nás porazili, remíza a teďka jsme vyhráli my. A ještě jsme jednou vyhráli, ne? Ne, je to čtvrtá mapa teďka tadyto. Jo, tohle je čtvrtá. No, ale to je jedno jako... To byla remíza. Vyrovnáme, hej? Jo, už vím. Aha. Tak je to 2-1. Zary, 2-1 pro ně, ne? Ty první dvě mapy vyhrály. A jakou budou chtít? Pojezes. OK. A my... Kedry, ty si chceš zahrát teda, ty jsi tady? Jirko? Asi ne. Počkej, nemyslíš? Kedry ho myslel, ale on je asi avk, když on furt chodí do toho sklepa, nebo kam. Krmit rodinu. Ale před chvíli mi psal. Ok, já nevím, asi na to sere. Dobrý. Ok. Tak co? My jsme ready? Tak ready? Já jsem ready. A já si myslím totiž, že on má teďkon, že před... před zkouškama. Jako já, ale možná z toho má nějakou depku. Hele, tady to je kontrolní mapa a na tom kontrolu jsou divy určitě lepší než cokoliv jinýho. Jsou rady těž. Rady, tak zapínám. Tak jo, co chcete, abych šla? Tak chceš jet toho... Teďka jako Lucio je výborný. Nechceš, můžu vzít Lucia, jestli nechcete Mercy. Jako Mercy byla pořád. Jako vždycky, jo, je dobrá, ale abychom si na ní nezvykli. To je zase... Už se stalo. Hej, řekně zase. Roadhog, pokud vemu Lucia, tak by se hodil. Dobre, Roadhog. Zkusíme takhle. Roadhog není moc dive teda. No to ne. Není. Měli bychom vzít toho Vince Nairis. Dobré. Ale teď otázka. Co jsme tady nějakýho... Pojím si nabestačit healing, lebo nemáme teraz Mercy. To asi myslela Jelly. Já myslím, že to vyhealujeme hodně. Okej. Okay. No musíte se držet u nás, nehraj to vyloženě vždycky jako si do nich... Co se stalo? Tak vyber hrdinu. Aha. Mě to spadlo. Ctrl shift rovná se Yaris. Já? Jo. Odpadl jsem mobilitu a našel, nevadí. Jako kdyby nebylo moc málo těch pauz. Děkuji za follow. Není to. Nemají to. Co pak se z toho jsme zatranem to? Mě to spadlo. A neumím napsat heslo. Mám moc dlouhý. Ej. To můžeš jenom vypnout a zapnout. Ale on je tady už král? No právě, je tady král. A kouká král aspoň. Řek, no... Podle mě nemá místo ve spectateu, takže já mu klidně ho uvolním. Já nevím, ale tak já to... Já koukám, no já sleduju stream. Jo, tak
tak jo. Jo, slevy s tím takhle. Jo. Už jsem se přihlásil. Na čtvrtý pokus. Ježiškriste, bože. Já mám tam... 11 místnej kon... to... nevím. Hele, dneska je úplně nejlepší den na to, aby jsme šli prostě Scrim. Máme úplně stejně dlouhý heslo, Metatrone. Počkej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dokonce. Aha, tak to nic, no. Máš další. Zruším to rovnako, je? Eh? Okej. Okay. Už počítat. A což je tohle? Jo, high ground. High ground je naše vysněné místo tady, takže doleva. Meta engine. Počkej, jo. Nepáčte do mňa! Robotická šipnička. Zeňata super, já jsem si říkala, že to zeňata by byla lepšejší. Ale já jsem chtěl dát Mojru, protože je nac. Jdu sem, high ground. Tak se stáhněte, jste tam jenom dva. Mm-hmm. Cíle. Au, chodu pípa! Jde mě to Reinhardt, mě strašně tady kropí jejich. Pojďte zpátky, pojďte odsaď pryč. Bet. Měli bychom se stáhnout asi. Majfara, jedno tu pět skok. Tuto věc se neoplatí hrát, že jsem se rozhodl. Svičně, tak kdo svične? Gashi? Já běžím. Meta, okej. Okay. Vezmeme ještě nějaký DPS, jo? Jo, no okay. Já dám roadhog a ten místo podle mě bude dobrý tuto. Pojďte doprava tady k tomu. Tady k tomu malýmu healu. Tam na nás může špatně Fara utočit. Ale Tinko, nemusíš tam úplně takhle, buď tady svý s náma. Mám manu, ano down. Ježiši, jsem mrtvý. Reinhardt low. Mě tam Fara zpívá. Reinhardt nemá nič. Tu Fara je potřeba zničit. Backněte teďka, meta. Meta. Ne, neběžíš. Já tě viděl. Teď tě vystřelit raketky. Nebyl ta. Tak. Nechci mi ale málo. Mám nechat toho Lucia? Jo. Já nevím, jestli máme tůle. Dost healů. Jdeme zase doprava. Já jsem si dal tu Fara chceme zabít. Jo. No. Kde je? Na středě. Na oblohe. Mám... Tak běžte, vypadněte odsaď už. Nemůže to být. A Fara má Discord. Jo. Jsem tu, hej. Okay, backnem, Týnko, pojď. Zkuste se zvrátit ještě. Ale prostě ne. Zkuste se vrátit tady. Ne. Jelly. Okay, jdeme pryč. Já už jsem říkala, já jsem zkusila tu Mercy. Že nemá cenu. Nepíš se nějak moc za tu Faru. Ale musíme nejdřív sundat Mercy, jako ona ta Fara... Ano, jako by to je součást. Musíme na point, mám učko, pojďte. Jdeme. Teďka je zabijem, dávám učko. A fokusujte. Mám Faru dole. To je jedno. Mercy low. A, jsem mrtvej, Reinhardt. Zomri. Healy jsou na pointu. No. Femr. Nestačí heal. Hele, jakoby jo, my tady teďka říkáme, že nemůžeme zabít Fara a Mercy, jo. Týnka může vyletět proti Mercy. Winston může skočit a dát trochu damage Mercy. Soldier vystřelí a zabije Mercy. Já jí dám Discord, takhle jednoduchý to je, ale když to neuděláme všichni, a udělejte jenom dva z nás, tak to neuděláme nikdy. Jo? Půjdeme tady zase na ten high ground. A je pravda, že z toho dua je potřeba první zabít Mercy, která se taky během té doby mnohem hůř hejbe. Může se přetáhnout jednou za kolik? Za kolik jelly? Jednou za 3 sekundy? Jednou za 2 sekundy se může přetáhnout, jo? Takže víme, že když se přitahuje, jdeme na high ground zase. Tak prostě nemůže reagovat.
jenom tam visí ve vzduchu. Já třeba jako dávám to, že pustím mezerník a padám dolů. V tu chvíli vlastně zase hůř, má horší. Dobrý, jo, takže je tam Mercy má Discord, Mercy má Discord, udělejte to. Všichni po Mercy, teďka. Dopadla, já jsem pardala. Mrtvá. Půjdou nahoru, Para Discord. To je mrtvý. Para mě zabí. Hej, já vemu Mercy, je fakt malý heal. Ne, nechoď. Ne, bekněte. Určitě teďka bekněte. Jady si asi na tobě nahrabu ultku. No, protože jsem se nehyloval. Najprv ještě pochodka. Zatím nikoho nevidím, jsou na high groundu pořád. Já bych šel zleva. Tak pojďte doleva, ano, pojďte všichni doleva a budeme se schovávat za tu rotundu, aby oni museli jít z toho high groundu dolů. Nechoďte do strany, jenom za... ze strany toho high groundu. No, a... takhle, buďte tady. Fara je za náma. Jo? Kde? Jde nám po Tomkovi, to je down. Já tady. Jsem mrtvej. Fara, byl down, je down, Fara. Zvedám Tomka. Ah, jsem mrtvej. Zkuste najít Mercy. Zkuste Mercy. Ne, zase mě tady Rain, pomoc Rain. A jsem mrtvá. A jsme moc rozdělený, jako... musíte počkat na svoje supporty a chránit je. Mercy nemůžeme jít tak bezpodmínečně, lebo keď je schytěná na výsnad, ona strašně se dokáže utíkat. Grupneme, pánové. Asi ne. Musíme, musíte počkat na toho zeňátu, on je pomalej. A když přijdeme o zeňátu hnedka na začátku, tak to bude problém. Takže jsou na tom high groundu zase? Jo, jsou tam. Tak ještě jednou doleva, pojďte zase doleva. Jo? A. Kde jsou tanky? Pojďte. Víš, že jdeme doleva, takže... Bach je tady. Mercy Mare, jsou za náma. Mercy. Mám ulti. Mám ultku, mám ji pustit? Já použij. Taky. Používajte ulčka. Do prdela. Já. Jsem down. Moji jsou tam všichni. Pytla z toho Mercy. Vydržte na tom pointu, neodcházejte. No nic to. To moc. Nevidím. Ale na čem budeme zvedat tu, keď jsme dive? Všetci skáčeme rychlo. To není problém, ta je jako přece ten... To je právě nejlepší healer, že jo? Ana a Zen, protože ty tam divneš a já tam nemusím jít, protože bych tě mohl healovat. Já ti dám prostě kouly a ty tam něco děláš. No ale vždycky je zemlá Fara a zastřívat tu vzadu. No, to je druhá věc, no. Jako, on tě nechránili, to je problém. No, když divneme, tak potom jdeme tanci vpredu a oni nám naskočili odzadu. Ta Fara je na to pozlobila. No, ale to stačí i jedno DPSko, aby ho zahnal. Jako. Normálně to... Záleží, keď má Mercy, tak jedno DPSko nestačí. Oni zeňatá so Soldierom možná dajú také. Jde o to, aby... Nemusíš jako sundat. Jde o to zahnat toho, aby nám nezabil toho supporta. No ale tak si myslím, že Mercy s Farou zabije hocikedy Soldiera so zeňatou. No. Já si vypnu stream už, vzhledem k tomu, že jsme dohráli a děkuju teda všem za zhlédnutí, jsem tady asi rekordní teďkon účast zase. A zase se uvidíme u příštího scrimu.